Biodiverzita, to jsme my. I vy jste součástí vzrušující pavučiny života nazvané biodiverzita, která zahrnuje lidi, zvířata i jejich prostředí. Jenže biodiverzita se rychle zmenšuje, což ohrožuje budoucnost naší planety. Můžete to pomoci zastavit. I malé činy provedené hromadně mohou mít velký dopad. Musíte však jednat už dnes. Stáhněte si aplikaci Biodiversity is Us nebo navštivte svou zoo, kde se dozvíte, jak můžete pomoci. Jakou změnu uděláte vy?